Já zvítám na Gymming kanále, moje jméno je Jakub Angel a v dnešním videu rozeberu tlakový trénink, to znamená triceps, prsa a ramena. Ukážu, který cviky byste měli tak nějak jezdit, ukážu techniku, kolik opakování a sérií, takže to bude všechno k tomu úvodu a enjoy. Že první tlakový cvik bude jako komplexnější, silovější a bude to bench press. Právě není to čistě jenom o prsou, zapojíte u toho prostě i triceps, i trošku ramena, ale spíš prsa a triceps. Tu techniku nebudu rozvíjet úplně tak do detailu, protože na kanále už je, takže chcete vidět jakoby detailně rozebraný bench press, tak už na kanále je. Myslím tak jako technika deadliftu a dřepu, ale okrajově, když to vezmu, tak hlavně je to pozice prostě nohou a celkově ten setup, že jste nemí stabilně ty nohy na zemi, buď na špičce jako já, nebo celkově celý chodidlo, to už na vás se preferujete. Já mám většinou jako špičku, lehký prohnutí tě zádech, aktivovaný zadek a stažený ty mezilopatkový svaly, stažený k sobě a zároveň dolů. A potom šířka uchopu je individuální na vás, já mám radši takový širší než ramena a potom jdete čistě dolů. Přičemž ten loket bude vždycky pod úrovní ramena, ne tak je nahoře. Tím u toho právě aktivujete to přední rameno a přetrénujete si ho a potenciálně ho zraníte. Takže lokty dolů, tímhle stylem. Jdu tak nějak na spodní část prsou a takovým obloukem nahoru. Jakoby začínám na krční, na úrovni jakoby krku. A jak mám jdu dolů, tak dám takový oblouk a zase zpátky oblouk. Není to striktní pohyb nahoru a dolů. Tak. Potom tím, že to je jako základnější, silovější cvik, tak doporučuji prostě nižší opakování kolem, nebo já jdu většinou takhle jako 5 sérií, 5 opakování, tak těch 5x5, někdy 3x3, někdy jdu takový M-rep, to znamená AS mini reps as possible, že prostě je to jakoby, jdu do selhání prakticky tu poslední sérii. Hraju se s tím různě, ale většinou to jdu spíš silově a já jsem teď třeba bez stopky, někdo to může jezdit se stopkama, že jde až dolů, tý spodní fáze to položí a nahoru. Záleží, jaký máte jakoby cíle, protože třeba v trojboji vyloženě musí být stopka. Takže to bude první cvik a jak říkám, 5x5. Druhý cvik bude incline tlaky. Já jedu incline z toho důvodu, že prostě u toho víc zapojím prsní svaly, hlavně tu horní část prsních svalů. Ta technika je stejná jako u rovných tlaků. To znamená, ty lopatky stržní u sebe, stejně jako u toho bench pressu, míně prohnutý ty záda a jdu vlastně tímhle stylem, začínám v té spodní fázi. Ty lokty jsou jako stržní dolů, ne v úrovni ramena, jdu dolů. A teď striktně nahoru. Akorát u těch jednoruček je výhoda, že můžete jít i k sobě, tím pádem víc aktivujete prsní sval. U toho bench pressu končíte prostě tady, takže to není plný rozsah pohybu. Takhle se nejvíc kontrahuje ten sval a jdu až dolů. Takže takovým obloukem k sobě vždycky. U těch jednoruček je ještě výhoda, že když máte nějaký disbalance, protože vždycky jedna strana je silnější než druhá, tak u bench pressu to ještě jako podpoříte. A tím, že jedete unilaterálně ty svalové partie, tak vyrovnáte disbalance. Takže jestli někdo má jednu stranu slabší, tak jednoduše tomu pomůžou, protože každá strana pracuje stejně a vyrovná se to. Nepřibírá jakoby jedna strana tu iniciativu. Tady toho doporučuji znovu styl pyramid, takže třeba první série 15 opakování, zvýšit 12 opakování, zvýšit 10, zvýšit 8, jako nějakou skladovací série a takový 4 až 5 sérií tady dál. A bude teda druhý cvik. Třetí cvik bude vlastně poslední na prsní svaly. Bude rozpažování na rovné lavici. Je to hodně skvělý cvik na plný rozsah pohybu, protože u těch tlakových cviků se hodně zapojí i triceps.
a že má někdo silnější, tak to hodně přebírá tu iniciativu. Když to u rozpažování jde čistě ten prsní sval, takže doporučuji nějakou lehčí váhu, protože to je náročnější na ramena, do té těžší váhy. Technika je taková, že začínám v této fázi. Ty jedné ručky dám tímhle stylem, ne jako klasických tlaků, ale dám je takhle. Mám stažený tyhle mezilopatkový svaly, mám lehce pokrčený ty ruce, jdu tak do tohohle rozsahu pohybu, už ne níž, protože u toho zapojím víc ty ramena, a jdu zase zpátky nahoru. Tady mám lehce propnutý ty ruce, tady víc pokrčený, tady víc propnutý. Znovu dá se incline, jako stejně ty tlaky jako minulý cvik, tím u toho zapojíte prostě víc ty prsní svaly, ale já asi v každém tréninku prsou mám tenhle cvik. Celkově jsem mi osvědčil na, ne jakoby na takový silový rozvoj, jako spíš svalový. Takže více mi rozšířil ten hrudník, víc zacílím jako všechny ty části. Takže tady doporučuji nějaký 4 série, klidně vyšší opakování, 12 až 15. To bude třetí cvik. První cvik na ramena bude buď strict press nebo push press, záleží co preferujete. Ukážu obě alternativy, ale je to skvělý komplexní cvik, doporučuji jezdit v každém tréninku ramen nebo právě v každém push tréninku. Protože to zapojíte nejenom ramena, ale prostě i core, i nohy, jakmile jde o push press. A hlavně core je tady hodně zacílený, hodně jezdí spírači. Ta technika je taková, že stojíte u toho úplně rovně, tu osu máte položenou na klíčních kostech a striktně nahoru je takový menší oblouk, znovu děláte. Potom zápěstí já snažím mít nic rovně, abych u toho prostě měl jednak větší sílu a větší stabilitu. Takže jdu tak a nahoru. Zase nesnažte úplně jako prohybat do zádu, jako na úkor toho, aby se ho zvedli. Musíte být rovně, spevněný zadek, spevněný kor a stažení mezilopatkový svaly. A nějak to v té horní fázi, jakmile stáhnete mezilopatkový svaly, bude stabilnější. Jakmile rozjedu, tak je takový budu se prostě vyklad, jakmile je stáhnu, tak je to stabilnější. Tímhle stylem. A tohle je jakoby strict press. Jakmile ukážu push press, tak je to s tím, že jdu dolů s nohou, vyhodím to nahoru. Já někdy taky dělám to, že jedu strict press a jakmile už nemůžu, tak si právě pomůžu nohama a jdu to push pressem. Push press je logicky lehčí, protože tam se nepoužijou ty nohy. Strict press bude primárně na ty ramena a push press takovou tu dynamickou výbušnou sílu. Takže tady bych doporučoval něco těžšího, nějaký nižší opakování a klidně něco jako 4 série po 6 opakování budou úplně ideální. To bude první cvik na ramena. Že druhý cvik na ramena bude jednodušší a bude spíš takový pumpovací cvik, ale dobře to vytvaruje to rameno a hlavně rozšíří. Tohle je jako klíčový pro nějaký soutěží, jako kulturisty, fyziky, pro něco jakoby soutěží. Je tohle hodně klíčový cvik, protože rameno je takový základ té estetiky a tohle to hodně rozšíří. Není to úplně silově založený, jako spíš to bude tvarovat to rameno. A je to právě upažování s jednoručkama. Vypadá to hrozně jednoduše, ale spousta lidí to jezdí špatně. Spousta lidí hodně pokrčení ty ruce, nebo se celý kymácí, nebo jedou moc vysoko. Ukážu přesně korektně, jak by to mělo být. Vlastně, že to je z profilu, jsou úplně většiny ty ruce, mírně stažený ty mezilopatkový svaly, ale roztažený jakoby křídla, protože tím, když roztáhnu to křídlo, když to u toho budu vypadat, když držím dvě televize, tak hlavně u toho je furt aktivovaný to rameno. Jakmile jsem takhle, rameno odpočívá, takhle je furt aktivovaný. Takže nikdy to nepouštím až dolů. Začínám tady, jdu sem, a znovu zpátky dolů, protože tam je rozsah pohybu. Když to ukážu z profilu, tak jdu sem. Všechno je jakoby podél toho těla. Protože spousta lidí dělá to, že jde pokrčený, a jdu tenhle styl, což to je úplně už jediný, když to zkouším. Hlavně u toho aktivujete jakoby ten bice za předloktí, jak máte pokrčenou ruku. Takhle jede čistě rameno. A ten rozsah pohybu, když jedu sem, tak jedu čistě to rameno. Jakmile bych šel vejš, není to špatně,
ale zapojím u toho už mezi lopatkový svaly a rameno jako vypíná. Takže sem je maximum pro to rameno. A sem jakoby jet, ne až dolů. Že ten rozsah pohybu úplně ideální. Úplně stačí. A jak jsem říkal, spíš tvarovací, pumpovací cvik. Můžete je stylem pyramid, že jsem nějakých 20, 15, 12, 10, 8. A nebo já to většinou fakt čistě pumpu, že jedu třeba 5 sérií na 20 opakování. Že buď to nebo to, doporučuji 5 sérií 20 opakování, protože to bude fakt hořat to rameno, bude v ohni, ale bude to růst. Takže tohle bude druhý cvik na ramena. Že první cvik na triceps bude stahování horní kladky. Je to úplně základní cvik, ale jako furt je jeden z nejefektivnějších, hlavně na ten rozvoj toho tricepsu. Ne tolik na silový rozvoj, jako fakt prostě svalový rozvoj. Můžete jít buď takhle s těma lanama, což pojedu já, anebo s tou rovnou tyčí. Někomu znovu jako vadí na zápěstí ta rovna, i že ona je trochu skroucená, ale pro zápěstí je šetrnější prostě to lano. Protože tohle je neutrální pozice prostě pro tu ruku. Když máte ruku dole, tak je v této pozici. Takže půjdu s těma lanama. Stojím u toho úplně rovně. Je to striktní cvik prostě, že lokty zapíchnu do jednoho bodu, stojím rovně a stahuju to jenom dolů. Zpátky nahoru. Jenom těmhle stylan. Vytáčím jakoby v té spodní fázi, vytáčím ty lana ještě takhle ven. Tím pádem víc kontrahuju ten triceps. Což právě u té rovné tyče se udělat nedá. Zase u té rovný zvednete větší váhu, takže záleží, co preferujete. Ale tím, že je to kladka, tak já celkově tam nejedu prostě těžkou váhu. Jedu nějakých prostě buď pyramidu, prostě nějakou skladovací sérii, nebo prostě fakt jenom 20 opakování na několik sérií, abych to prostě napumpoval co nejvíc. A pak jedu něco silovějšího. Takže tady doporučuju klidně 4 série, 20 opakování, pomalu prostě procítit ten sval a co nejvíc krve tam dostat. To bude první cvik. Že druhý cvik na triceps bude tlak jednoručky v sedě, dá se stojet i ve stoje, ale já u toho už nezapojím tak ten triceps. Sedím u toho core, jako výhraždě, jako zase víc core. Já jdu v sedě, aby to víc izoloval a tím pádem u toho můžu jít i větší váhu. Tím, že je to izolovaný, tak tam není žádný cheating, takže půjde čistě ten triceps. Doporučuji nějakou prostě těžší váhu na 6 až 8 opakování, úplně ideální za mě, ale hlavně plný rozsah pohybu. Já to jdu ještě v sedě tím stylem, že jsem na skotovce. Aby byl jako pod takovým úhlem. Tím pádem, když jsem v té horní fázi, tak je furt pod tlakem ten triceps. Jakmile jdu normálně, když sedím a on to nahoře, tak to přebírá rameno a triceps odpočívá. Jakmile jsem pod úhlem, triceps je furt v konstantní tenzi, celou tu sérii. Takže technika je taková, že mám tu jednu ručku mí nad sebou, jdu co nejníž, prakticky jako když jedu biceps, tak v této pozici vlastně mám finální fázi toho bicepsu. A pak jdu striktně nahoru, zároveň trochu dozadu. Takhle. Ty lokty se mi nerozjíždí. Někdo jde těm že prostě se mu rozjedou ty lokty. Jsou v jedné pozici, co mi blíž u sebe. Striktně nahoru. A mě ten první cvik byl jako na... Oba ty cviky jsou prostě na všechny hlavy tricepsu. Ale máte vždycky tři hlavy toho tricepsu. Přičemž ty dvě cvičíte tak nějak separovaně. To mediálně zapojíte všude. Ale tenhle druhý cvik je víc na tu širokou, na tu dlouhou hlavu, která vlastně, když vidíte někoho ze zadu a vidíte jeho triceps, to je právě ta dlouhá hlava, je to tato, která právě zmasivní tu ruku. Takže doporučuji oba ty cviky jezdit, aby se zacílili správně obě ty hlavy. A jak jsem zmiňoval, 4 série, 6-8 opakování a hlavně plný rozsah pohybu. Co nejníž, co nejvíc, prostě kontrahovat to maximálně. A to bude poslední cvik. To bude všechno k tomu tlakovému tréninku.
Jak jsem říkal, takový ty cviky, ty můžete cvičit až dvakrát týdně. I klidně ten bench press, on není tak náročný na centrální nervovou soustavu, takže všechny tyhle cviky můžou být dvakrát týdně. Můžete být obezřetný s tím, protože skoro u všech cviků se zapojí loket a někomu se prostě, někdo s tím má problémy, jakmile jde hodně cviků silově na tlakový partie, protože zatěžuje ten loket, takže opatrně s tímhle. Jak říkám, dvakrát týdně můžete jezdit. A to bude dneska všechno. Na kanále už je víc takhle tréninku, je tam i rozebraná technika bench pressu, je tam deadlift, je tam spousta videí. Takže mějte odběr, protože jich ještě spousta vyjde. A to bude od dneska všechno. Jsem rád, že jste se dívali a uvidíme se příště.